No a co děláš, do mít ty vole? Já nevím, to já tomu nerozumím, tak buď jedu na zastávku s blinkrem, a nebo prostě jedu, ne? A jo, v kruci na telefonu, vole. A tohle je podjetí na předdržku. Děláš ty r***e, vole! Jo, vypotý se vachany, tak musíme kocet. Vole! Normální do p***y! Člověk si se mnou povídá, ty vole, co má se na to odpovědět? Taká předjíždění je 70, no tak to je... Já nejedu auto, vole, ty vole. Není pravda, ty vole. To si dělá p***le. Já vás zdravím, dobrý den, u telefonu prosím vás, já teda nechci pizzu, já jenom jedu za vaší fábí a vůbec mu nezvítějí brzdový světla, tak jenom abyste to věděli. Červená, červená fábka, no. No, tak jo. Díky, naschle. Přepnu na parkovačky, aby vůbec v těch zrcátkách něco viděl. Děkuju všem, kdo umíte přepnout na parkovačky, když někde stojíte a koukáte nebo čekáte takhle. Děláš, ty vole! To mě pojde, ale snad to jsem. Thank you.
say so. I have to pack my bags and go. And grow, Jack. Vlčka do kopce, tak to je fakt paráda. Po prázdnu jsem zvědav, jestli to dám. Jestli to bude hrabat. Asi půjde. No. Co je to dáme třetí zpátečku a ti do fofr. Ty vole, co vod do kopce, no to bude paráda. Tak dáme třetí zpátečku. Já se umím pěkně rozjet za to. Co tady to nepůjde zrovna, já jako psem. Ha, jsem tady. Fuj. Řeď a tě jdeš lip. Myslel jsem řeď jako řeď, ne řeď jako řeď.